krávu. Byl to asi tygr, zabil nám už hodně zvířat. To je moc špatné. Ještě kvůli němu zemřeme hlady. Zautočíme za dva dny. Musíme ho zabít co nejdřív. No můžete být i více zvířat. Nebo i dokonce nás, které jsme dopustili. Tygři na nás útočí pořád. Nastražíme na něj pas. Ale já viděla ze dva roky jen jednoho tygra. Je jich určitě málo a je to přesně zásadní zvíře. Nezabíjejte ho. Je přece v něčem i dobré, ne? Blázníš? Kvůli jednomu tygrovi můžeme přijít o všechen dobytek. Tak budeme vystupovat. Já tady zůstávám, kdyby se tygr vrátil. My půjdeme za druhým plenem. Jestli nám nechtějí pomoct. Thank you.
dostaneme. Druhý kmen nám nechce pomoct. Dobrý den. Dozvěděli jsme se, že máte problém s tygrem sumaterským, který vám zabil krávu a pak utekl. To je pravda. Nechte nás osamotit. Jsme záchranná společnost, tak staráme se o práci a všechno zvíře. Prosím, mluvte to od tygra, protože tak nemožení. Zde to přežití, to má první místo. Ale on nám ubližuje. Chápeme to, ale je malá to nepodobnost, že tygr zautočí z nebo naše velké stádo. Na velké literatury. Opravdu, mluvte ho, my vám právě zaplatíme. To zní jak nevěřčí. Kdyby se to stalo by příště, tak nejdřív přijďte za námi. Děkujeme. Lidé kácí deštné pralesy kvůli zisku a palmovému oleji. Vykácený les nemůže produkovat kyslík a také umírá spousta zvířat. Zvířata jsou pak agresivní a po vypálení půdy půda nemůže produkovat tolik rostlin. Lidé ničí planetu tím, že odhazují odpadky. Na pozemku mě nemůže růst zelence stavit továrny, které mimo jiné vypouští nebezpečné látky, které ničí ozonovou vrstvu. Ozonová vrstva je důležitá k přežití, protože chrání před vesmírem a zabraňuje globální oteplování. Kvůli kácení lesů ubývá teritorium pro zvěř. A teď vám ukážeme tanečnice, které chtěli napodobit živlu země. Jedná se o otevřený dopis od nás s vámi společně, dnes je v našich rukou teď najít slova, na kterých záleží. Lidé ničí planetu a je potřeba si uvědomit, že bez ní nemůžeme žít. This is an open letter from you and me together. Tomorrow's in our hands now. Find the words that matter, say them out loud. I'll make it better somehow. Looking down from up on the moon is a tiny blue marble. Who'd have thought the ground we stand on could be so fragile?
this poetry and this world. Keep it. My heart, that this world never.